Slovo Boží. Ima Dvořáková, list, jak se to je? List Římanům, 9. kapitola. Mluv pravdu v Kristu, nelžu a dosvědčuje mi to tvé svědomí v Duchu svatém, že mám velký zármutek a neustálou bolest ve svém srdci. Přál bych si sám být proklet a odloučen od Krista Ježíše za své bratry, za lid, z něhož pocházím. Jsou to Izraelci, jim patří synovství i sláva, i smlouvy s Bohem. Jim je svěřen zákon, i bohoslužba, i zaslíbení. Jejich jsou praotcové, z nich rodem pochází Kristus, Bůh, který je nade všemi, buď pochválen na věky. Amen. Ne, že by slovo Boží selhalo, vždyť ne všichni, kteří jsou z Izraele, jsou Izrael. Ani nejsou všichni dětmi Abrahamovými. Jen proto, že jsou jeho potomci, nýbrž Izáka bude povoláno tvé potomstvo. To jest, dětmi božími nejsou tělesné děti, nýbrž za potomky se považují děti zaslíbené. Slovo zaslíbený zní takto, v určený čas přijdu a Sára bude mít syna. A nejen to, také Rebeka měla obě děti z téhož muže, z našeho praotce Izáka. Ještě se jí nenarodili a nemohli určit nic dobrého ani zlého. Aby však zůstalo v platnosti Boží vyvolení, o kterém bylo předem rozhodnuto a které nezávisí na skutcích, nýbrž na tom, kdo povolává, bylo jí hned řečeno, že starší bude sloužit mladšímu, neboť je psáno, Jakoba jen si zamiloval, ale Ezuala jsem odmítl. Co tedy řekneme? Je Bůh nespravedlivý? Naprosto ne. Mojžíšovi řekl, smiluj se nad kým se smiluju a slituj se nad kým se slituji. Nezáleží tedy na tom, kdo chce, ani na tom, kdo se namáhá, ale Bohu, který se smilovává. Přímo přece říká faraonovi, vyzdvihl jsem tě, abych na tobě ukázal svou moc a aby mé jméno bylo rozhlášeno, ukázal po celé zemi. Smilovává se tedy nad kým chce a koho chce. Činí zatvrzeným. Snad mi řekneš, proč nás tedy Bůh ještě kárá? Může se vůbec někdo vzepřít jeho vůli? Člověče, kdo vlastně jsi, že odmlouváš Bohu? Kde snad výtvor svému tvůrci? Proč jsi mě udělal takto? Nemám snad hrnčíř hlínu ve své moci, aby z téže hroudy udělal jednu nádobu ke vznešeným účelům a druhou ke všedním. Jestliže Bůh chtěl ukázat svůj hněv a zjevit svou moc a proto s velkou schválností snášel ty, kdo
propadli jeho hněvu, aby byli určeni k záhubě. Stejně chtěl ukázat bohatství své slávy na těch, nad nímž se smiloval a které připravil k slávě. Na nás, které povolal nejen ze Židů, ale i z pohanských národů, jak je psáno u Ozeáše. Lidi, který není můj povolaný za svůj lid a nemilovanou názvu milovanou, a kde bylo řečeno, vy nejste můj lid, tam budou nazývány syny Boha živého. Pardon. A Izáš prohlašuje o Izraeli, kdyby bylo synu Izraele jako písku v moři, jen zbytek bude schráněn, neboť Hospodin vykonává svůj soud na zemi rychle a úplně. A jak to Izajáš předpověděl? Kdyby nám Hospodin zástupu nenechal, aspoň mě, bylo by to s námi jako se Sodomou Gomoře. Bychom byli podobni. Co tedy nakonec řekneme? To, že pro pohanství národové, které neusilovali o spravedlnost. Spravedlnost dosáhli, a to spravedlnosti z víry. Izrael však, který usiloval o spravedlnost podle zákona, k cíli zákona nedospěl. Proč? Protože nevycházel z víry, nýbrž ze skutku. Narazil na kámen úrazu, jak je psáno. Hle, kladu na Sionu kámen úrazu a skálu pohoršení. Ale kdo v něho věří, nebude zahanben. List Izraelu... Pardon. List Římanů, 10. kapitola. Bratři, toužím z celého srdce a modlím se k Bohu, aby Izrael došel z pásy. Vždy tím mohu dosvědčit, že jsou plně horlivosti pro Boha. Jenže než bez právného poznání nevědí, že spravedlnost je od Boha a chtějí uplatnit svou vlastní. Proto je spravedlnosti Boží nepodřídili. Vždyť Kristus je konec zákona, aby spravedlnosti došel každý, kdo věří. Mojžíš píše o spravedlnosti zasloužené na zákoně. Člověk, který tak jedná, bude živ, avšak spravedlnost zasloužená na víře mluví takto. Nezabývej se myšlenkou, kdo vystoupí na nebe, aby Krista přived dolů, ani neříkej, kdo se stoupí do propasti, aby Krista vyvedl z říše mrtvých. Co však praví blízko tebe, je slovo v tvých ústech a v tvém srdci. Je to slovo víry, které zvěstujeme. Vyznáš-li svým ústy Ježíše jako Pána a uvěříš-li ve svém srdci, že ho Bůh vzkříšil z mrtvých a budeš spasen. Srdcem věříme k spravedlnosti a ústy vyznáváme k spasení, neboť písmo praví, kdo v něm věří, nebude zahanben. Není rozdílu mezi Židem a Řekem. Vždyť je jeden z týž Pán všech štědrých ke všem, kdo ho vyzývají, neboť každý,
kdo vzývá jméno Páně, bude spasen. Ale jak mohou vzývat toho, v něhož neuvěřili? A jak mohou uvěřit v toho, o kom neslyšeli? A jak mohou uslyšet, není-li tu nikdo, kdo by ho zvěstoval? A jak mohou zvěstovat, nejsou-li ho zvěstoval? Nejsou-li posláni, je přece psáno, jak vítaný je příchod těch, kteří zvěstují dobré věci. Ale ne všechny přijali evangelium. Už Izajáš říká, Hospodine, kdo uvěřil naší zvěsti, víra je tedy ze zvěstování a zvěstování z pověření Krista. Kristova, ptám se však, to snad nikdy neslyšeli zvěst, ovšem, že slyšeli. Po celé zemi se rozlehl jejich hlas do nejzazších končin jejich slova. Ptám se tedy, nepochopil Izrael, co mu bylo zvěstováno? Nepochopil, už u Mojžíše se přece říká, vzbudím ve vás žárlivost na národ, který není národem, proti národu pošetilému nás popudím k hněvu. A Izajáš má odvahu říci, dal jsem se na nálesti těm, kteří mě nehledali, dal jsem se poznat těm, kteří se po mně neptali. I o Izraeli však říká, každý den jsem stahoval ruce k lidu neposlušnému a vzpůrnému.